Tady to je. Dneska to chci zkusit jako ty. Ale takhle je to taky dobrý. Opravdu, nech to tak. Proč to tak neděláš? Proč to nedělám? Dan umí jen následovat. Dan není vůdce. Prostě to čiché jako normálně. Nic víc, můžeš se lišit. Chtěla bych to zkusit ve vaně. Něco novýho. Hej, Candy. No tak, Candy. Šumané, do hejzlu je mrtvá! Pojď sem! No tak, Candy, prober se. Slyším? Do hejzlu. Sakra, dal si toho moc? Stávej. Hej, hej. Solný roztok. Není tam něco jako solný roztok. Co? Sakra, přines mi sklenici vody a dej do ní sůl, ale pohni. Stávej. No tak, Candy, podívej se na mě. Kolik té soli? Ježiš, já nevím, hodně. Hlavně to zamíchy, aby se to rozpustilo. No tak, no, prober se. Holka, do hajzlu. No tak, no. To nebude k ničemu, proč by měla zabrat sůl? Do hajzlu. Chytí za ruku. Dělej, chytí ruku, sakra. Pevně. Hele, tohle nemůže zabrat. Ne, je to v pořádku. Tohle nemůže zabrat, je to blbo. Drž hubu! Zavoláme záchranku, radši zavoláme doktora, jo? No tak, stávej, prober se. No tak, Candy, podívej se na mě. Candy? Candy, podívej se na mě! Candy, jsi zpátky. Zpátky. To není kvůli blbý soli.